6 hello, lidí. Hello. Alan Spox, Michael Mariak. Kdo nám dneska bude hrát? PTK. A Izomandias. Kdo jsou? To se dozvíme v tomto videu. To jsou autíčkáři. Babe boty. Já nabídám žit, šala podle, můj brácha podle, kde to zažit. Nevím, kdo jsi, nevím, kdo jsou, nemluvte na mě, tak nechte mi flow. Míru se kouř, podoří dou, nikdy nepropadu, nebyl ho. Pořád jsme na tenkým ledu, furt tepě na spotu, ty smrti tu trefu vůcou. Nabídám žit, šala podle, můj brácha podle, kde to zažit. Nevím, kdo jsi, nevím, kdo jsou, nemluvte na mě, tak nechte mi flow. Je to dobrá rychlost, takový dobrý vibe. Ne, já tam přemýšlím, co ta, proč tam mají ten tvar. Kazma. Ne, ale tam je taková šipka, jak Star Trek to vypadá. Mm-hmm. Jako z těch aut a... Ne, tak musíš to dát nějaká tvaru, až to vypadá, že jo? Ty... No já vím, ale třeba to má nějaký záměr, rozumíš? Věříš, že je to jeho hlas? Tam je efekt, šmrc, jo, to je jasné. A nebylo by to lepší bez efektu? Ne, ne, ne. To právě je jako... kdyby jsi měl rockovou muziku a byl, měl bys jenom prostě koupenou kytaru, aha, tak prostě všichni byste hráli stejně. To je prostě nástroj. Ty máš zdroj toho, jo, hlasu. A to, co s ním uděláš nebo jak ho zpracuješ, to je právě to. A ne každý je schopný zpívat. Mhm. Ne každý prostě jako... říkám, má ten hlas takový, aby ti to bylo jako hned příjemné. Mm-hmm. Jo? Jo. A odlišuje ho to od všech? Samo. Ale jo, právě proto, ano, má stejný sound jako instrumental, ale nebude ti to připadat stejné. A všimni si, no, že i když jich tam není tolik, ale no, protože tam je hodně pohybu v tom, jo, videu, jo, jo, prostě nemáš pocit, že by tam mělo být víc lidí. Jako to je snad poprvé, co máme nějaké video, kde je toto. Hmm. Kde prostě není větší, jako větší skupina lidí, hmm, aby ti dělala jako ten prostor, rozumíš? Jo, jo. Že nemůžu řídit, tak ve země řidič jak za starých dob. Nepatřím na tuhle planetu, čekám na svoz. Oči mám černý jak Kalidjan, podívej se mi do nich. Z prvních slov, z prvních vět, už vidíš tu zkušenost. A tady je dobrý point. Dávám za 10 bodů čepice Satoshi Nakamoto. Jo, jo, jakože Bitcoin. Já mám. David Schwartz. Ty chtěla si klid, ale nebaví mě to, já miluju hrot. Jestli ta čůza říká, že měla můj to je na rohu, vole, to je na rohu. Jo, jo, to je na rohu. To tyž nají dobře, že to pospojujou, víš jak? Tak jako ukazuje to, svůj svět, jo? Připadá ti to, že jsou furt doma jako na svém rohu právě. Že to je prostě jejich hud. A to je good. Fakt jako musím pochválit Iza, že ty zkušenosti jdou slyšet v těch textech a v tom přednesu, no. Že úplně jako kdyby... Ne, teď mi to přijde právě také přirozenější. Tady vidíš, že PTK s efektem a on v podstatě bez, mm-hmm, tak už vychází přesně prostě. Mm-hmm. Já už si to můžu, nebo tak, už si to může dovolit. Je tam tak ten škulák a učitel. Ty no, jako je tam trochu, no. Progres. Planetu těším zpět na roh. Dal jsem půl mega za džíny, galery dep, špinavý soul, jak moje soul. Nelituju ty peníze, pro mě nic neznamenaj, hlavní je rap. A moje mě
město mě nenávidělo. Sedím na zadním jak prezident pravo. Start na knoflík, pasáže morety taky. Kůže černá tráva, po leji vyfukuju mraky. Snažím se vzpomenout, nevím už jak se to stalo. Děkuju ti bože, divím se, že jsme pořád tady. Nabí mi bong, díru do hlavy jak gun. Kolik těch smrdů se zádi otočilo a kolik ještě otočí se tam. Bych chtěl být zdravý na furt, potom kolik pil jsem polikál, more mi přišli ze dna. Fakt blbě, dýchá se tam, zapad to je. Mě fakt zajímá ten text teď jakože, a dobré jakože, že tolik tabletek poliká, že by měl být zdravý furt. Tak to je, já tomu říkám pharmaceutical entertainment. A hodně barev je v tom klipu. Je to dost živé, no. A nevypadá to draze. Připadá to, jako vypadá to přirozeně. Jo, jo. Jo, já už vím to, co jsi viděl jako normálně, ten parking. Ano. To je jako ten normální život. A tady to, kde jsou ty barvy, to je prostě, rozumíš, ten party life. Já se cítím jako nomád. Kde jsou ty, co říkali, že tam budou a nedalo se jim dovolat. Západ, to je doma. Já se cítím jako nomád. Kde jsou ty, co říkali, že tam budou. More nebyly na dosah. Já nám hlavuje krovy. Sleď pár, že tu se napoví. My smrdím, že probojí. Odmala jsme takový. Nevědím ti ani tvým lidem. Moravě nejste jak my takový. Nejste jak my takový. Nebudeme vyžet vín. Nechci mě Patryku, jak to půl děláš. A děka mi zvuky natepenila. Papíča není ta skvělá, nejbacha nebyla. Jestli tam nekoutila. Víš, co bych chtěl vidět? Izomandiase a Vidraila, toho youtubera. Znáš? Ne. No, tak to bych chtěl vidět, protože on se dělá z toho prdel, z toho rapu a takhle, ale zní to hodně dobře. A on má nějaké i rapové jméno, a teď nevím, jak se jmenuje. A s těma zkušenostma, co má Izomandiase, by to zapadlo, protože ty efekty udělají hodně, tyjo. Jo, jenom že zas Izo reprezentuje úplně něco jiného. Je to tak, ale to by bylo zajímavé spojení, které by se nečekalo. Jasné, prostě, ale tím on by ne to. Ne, to jasně, že by jako to nemůže. Nastavil si takový level, že tam můžou vstoupit jenom lidi, kteří dělají jeho biznis. Že by klesl, jo? Hudebně to bude hudebně, rozumíš? Není, to jako prostě, jo. Já reprezentuju underground, vole, on reprezentuje něco jiného. Ty nemůžeš udělat pop music, ale prostě v podstatě toto je pop music, protože jo, je to populární muzika, zatímco underground bude furt underground, rozumíš? Není to rytmus, aby se spojil s Miro a Jerušem? To už jsou prostě takové ty jako, musíš myslet na zadní kolečka. Na job, nechápou game, když vidíme, že ho vědí životy, tak nemůžu pomoci, vděky tam rage, všechno má game, čekám na day, kdy už to dokončím, jde replay, zajít to na spomněť se, pokus toho day, zmrde tak dělá na day. Nabíta shit, šala podle, do draka policí, kde to točit, nevím kdo jsi, nevím kdo jsou, nemluvte na... Hodilo by se mi na refren nebo někde, že by se střídali, jak to dělal Izo a Nick, jako... Ale je to komplikovanější asi a tak. Ty ne, tak jako provazuje se to vizuálně. Většina muziky se dneska stejně vyrábí, jako abys měl doplněk k tomu. Rozumíš, muziku máš zdarma, ale živé vystoupení platíš. To je. Raketa, vole. Jestli byste se rádi svezli kosmickou raketou, dejte odběr, dejte like. Já si myslím, že to normální klip. Je to normální klip, ty vole. Ale chápeš, konečně to jako trochu překročilo aspoň rámec standardního, vole, ta... tady sáček, vole, tady cihlička, vole, koupil jsem si, vole, každý umí nakupovat za peníze, jo. To je fakt. Čest. Peace.